The Authority je nová oblast nahrazená na místo ID Agency. No a protože zde jsou věci jako je Mythic Grappler nebo Drumgun, tak je tohle místo asi nejobsazovanější v datumu tohoto videa. Proto se dneska podíváme na to, jak The Authority lootit a jak získat one věci, které jsem zmiňoval. Já doufám, že se ti tohle video bude líbit, no a my můžeme jít na to. Ještě před začátkem tohoto tématu bych byl moc rád, kdyby si dal odběr a like. Je to zdarma, trvá to 2 sekundy, no a mě to neskutečně podpoří. By the way, pojďme na tohle video dát cca zase těch 2000 lajků. Pokud to hitneme, tak splním nějaký random quest z vašich komentářů. Díky moc a užij si videjko. Nejdřív si teda musíme ujasnit, proč do Authority vlastně padáš. Je zde Mythic Boss, která se spavnuje na různých místech. Může to být balkonek na straně stěn, nebo se taky může spavnout v jailu, nebo například na terase budovy. No a v nejlepším případě, kde se může tenhle boss spavnout, teda ten Mythic Boss, je v přízemí do Authority. Po zabití z ní dostaneš Grappler a Mythic Drumgun, plus kartu do valutu s extra lootem. No a teďka tady jsou dvě možnosti. Buď vezmeš Grappler a Drumgun a vykašleš se na valut a půjdeš se dolutit někam, kde je více bezpečí. No nebo ta lepší možnost je, že vezmeš i ten klíč a půjdeš vylutit i ten vault s tím extra lootem. Je to více riskantnější, protože v The Authority vlastně hraje velkou roli čas. Nicméně z toho vaultu, nebo v tom vaultu můžeš najít healy, které jsou extrémně důležité, zejména teda v těch arenách. No a další hide and class zbraně. No a teďka, jak na to postupně? Těch způsobů, jak vlastně na The Authority landit, jak to lutit, je spoustu. Ale tenhle ten se mi zamlouvá asi nejvíc a přijde mi, že asi nejvíc bezpečnější a nejefektivnější. Dropni na postraní bariéry pevnosti z tohohle úhlu. Vylutí čestu, která je vlastně v místnosti po levé straně. Poté se vlastně ziplinem, který je kousek od té místnosti, do které si vešel, deployní na spodní stranu přímo do Authority. Hned po landu je vlastně kousek od tebe ventilace, u které se může spavnovat extra zbraň. Poté ventilaci prolez směrem k voltu. Tam se spavnuje henchman s P90, která je strašně OP na Mythic Bosse. Zabití všech henchmenů s P90 si myslím, že nebude vůbec žádný problém. Takže feel free to do it. No pokud budeš mít štěstí a Mythic Boss se spavne vlastně v dolní části The Authority, vlastně v přízemí, tak si myslím, že jí nebude vůbec žádný problém taky dodělat tou P90. No pokud to štěstí mi nebudeš, tak většina hráčů se bude snažit ten grappler získat taky. Takže podle zvuku a situace můžeš joinout fight s oponentem a Mythic Bossem a oba v pohodě dodělat. No a potom získáš jak loot oponenta, tak loot vlastně toho bosse, čili Grappler a Mythic Drumgun. Potom se tady nabízí ty dvě dříve zmiňované možnosti. Lootit vault, anebo leavenout pouze s Grapplerem a Drumgunou. Nicméně Grappler má strašně velký dosah, takže tou samou cestou, čili přes ventilace, se vrátíš a můžeš se grapplernout na samotný vrchol do Authority. Tím pádem máš velmi jednoduchý high ground a můžeš posundovat zbytek hráčů. Ono to zní strašně jednoduše, že prostě kde je sakra háček, ale ještě když hráš vlastně pod nějakou nervozitou a ještě k tomu arény, kde prostě ti záleží na každém bodu, tak je celkem dost důležité tenhle ten landing spot a tuhle tu metodu nějakým způsobem trénovat třeba v soličkách. Hodně taky tady hraje to štěstím, kde se spavne ten Mythic Boss, protože jak jsem říkal, ten Mythic Boss se může spavnout na více místech, ať už je to jail, ať už je to terasa vlastně toho The Authority, anebo samotné přízemí. Každopádně další důležitou věcí, která tady je, když dropuješ do The Authority, je rotace. Protože logicky v The Authority se nebude odehrávat celá hra, takže musíš nějakým způsobem někde dobře rotovat. Jelikož nebudeš mít čas farmit materiály, tak musíš zvolit správnou rotaci na dofarmení. Protože většina spotů kolem Authority bude obsazena, tak nevýhodnější rotace bude na tohle místo. Je zde celkem dost dřeva, plus campfire na popřípadné dohylování. Poté tady máš dvě možnosti extra lootu, plus spot na lutění flopru. Samozřejmě ještě tady je možnost, že budeš rotovat směrem k Frenzy Farm, jenomže musíš brát ohled na to, že za prvé Frenzy Farm bude hodně hráčů a hodně hráčů, když padá do Frenzy Farm, tak lutí právě ne přímo u té budovy, ale lutí na okraji Frenzy Farm, čili vlastně tam, kde by si měl rotovat. No a za druhé nebudeš mít moc materiálu. Takže potřebuješ nějaké klidné místo, kde by ses mohl dofarmit a popřípadě dohilovat. Nicméně, jak jsem zmiňoval, máš tam ještě potenciálně dvě místa, kde můžeš najít extra loot. Plus teda ten spot na ty flopry. Samozřejmě i na tom spotu, na té rotaci, kterou jsem vlastně udělal, tak tam je vlastně taky možnost toho, že tam bude potenciální oponent a že tam vlastně nebudeš sám. Takže pokud budeš lutit ty dva extra loot spoty, tak vždycky mi na paměti to, že tam je potenciální riziko toho, že tam je oponent. Každopádně to nemění nic na tom, že tam je dost dřeva. Toho dřeva tam je fakt dost a myslím si, že i kdyby tam byli dva ti oponenti, tak to dřevo nestihnou vylutit. Takže na dofarmení je tahle ta rotace úplně perfektní.
Jelikož je Authority dost obsazované místo, tak je potřeba tenhle ten landing a celkově rotace dost trénovat. Zejména pokud teda tenhle ten landing spot používáš v arenách. Nejlepší způsob, jak můžeš trénovat landing a rotate, je zapnout drill meče, jakoby publiky, a trénovat prostě tam, protože tam ti vlastně nejde o to, jestli skončíš první nebo 99. Každopádně já ti držím palce, pokud ses teda rozhodl tohleto místo grandit a rozhodl ses nějakým způsobem zlepšovat v tomhletom landing spotu. Pokud máš i ty nějakou landing strategii, která si myslíš, že je dobrá a funguje, tak budu moc rád, že s ní podělíš do komentáře tohohle videa. Budeš robit nějaké tipy a triky na tuto season, já mám dost nových věcí a dali by se dobré využít. Hele, pokud máš nějaké věci nebo nějaké napady, tak určitě napiš na Instagram, odkaz máš v popisu tohoto videa. A ty patriky určitě budou, já nějakým způsobem neplánuju končit, právě naopak plánuju to ještě nějakým způsobem dál rozvíjet, chci začít streamovat, že třeba vám budu live pomáhat, jaký landing spot vybírat a tak. Ještě budou nějaké soutěže, nějaké turnamenty, takže já mám teďka s tímhletím kanálem obrovské plány. Každopádně nevím, jak to budu stíhat, protože mám strašně velké plány, ale málo času, takže nevím, jak to budu stíhat. Každopádně ty patriky pro tuhle sezónu určitě budou. A vidím, že se vám to líbí, že fakt ty odezvy z těch videí jsou fakt strašně dobré, takže za to jsem mega moc rád, moc to vážím, takže ano, tipy a triky určitě pro tuhle season na 100% budou. Jaký je dobrý program na úpravu mikrofonu? Hele, já používám program Audacity, je to freewareový program a je to naprosto bomba, protože já mám teďka vlastně, nebo já teďka používám v datumu tohle videa, používám mikrofon z headsetu, každopádně každou chvíli už si plánuji koupit novým Aunu, která bude i dobrá na třeba na streamování, ale to jedno. Každopádně já co dělám je to, že nahraju čistý zvuk v tom Audacity vlastně a potom ho upravuju tak, že tam přidám efekty, jako je například treble boost, a potom tam přidám trošičku ještě bass boostu a celé to hodím pod efekt kompresor a potom to vlastně znormalizuju na normální gainy, aby se to prostě dalo poslouchat ten zvuk, aby to nebylo přeřvané a aby to prostě nebylo moc tiché, takže to je to, co vlastně dělám v úpravě zvuku. Jak jsem říkal, to je naprosto perfektní program a pokud máš nějaký mikrofon, který fakt v defaultu nahrává na prd audio, tak tenhle program je fakt bomba a dokáže ti hodně pomoct. Je jenom škoda, že to nefunguje na streamování, protože vlastně já nejdřív to audio musím nahrát a až pak to upravím, takže na streamování to je vlastně živě live, takže tam se to jako nějakým způsobem nedá upravit. Nicméně já jsem content creator, nejsem streamer, jsem youtuber, takže spíše dělám, než záznamy, ale dělám prostě už hotové videa, které se ještě editujou. No a právě to je ta výhoda, že můžu ten program používat a můžu zeditovat vlastně i ten zvuk. Takže pokud máš nějaký třeba cheap mikrofon z headsetu a chceš to nějakým způsobem posunout na novou úroveň a nechceš si hned kupovat nějakou prostě Aunu nebo nějaký studiový mikrofon, tak tenhle program ti dokáže celkem dost pomoct. Uděláš zase nějaké video pro páčkaře, prosím? Hele, video pro páčkaře, teďka jakoby čistě pro páčkaře, to asi ne, protože já teďka jsem spíše zaměřený na arény a vidím, že hodně lidí chce, abych točil videa čistě pro arény. Má to hodně velké čísla, má to velký audience a proto jsem se rozhodl spíše radši věnovat něčemu, co má větší smysl. Nicméně videa, které teďka točím, tak tady není řečeno, že to je prostě pouze pro klávesnici a myš. Většina těch typů a triků pomáhá nebo vlastně fungují jinak na vlastně páčky, čili na kontroler, takže se nemusíš bát, že když vydám video, jak trénovat arény a nedám za to do závorky PS4 nebo Xbox, tak to neznamená, že ten tutoriál nebo ty typy a triky nefungují na páčky. To se vůbec nemusíš bát, to je plně blbost. Ten game sense a to fungování a celkový play ve Fortniteu je celkem dost podobný stylu play na klávesnici a myši, takže si myslím, že když vydám video, tak minimálně z 50% to bude fungovat i na páčky, takže tak. Hraješ skrimy? Ne, nehraju skrimy, spíše hraju sola publiky a nebo se někdy popřípadě zahraju arény. Tvoje reakce, když ti dal Dodo odběr? Já to beru tak, že Dodo mi ten odběr dal kvůli tomu, že mě chce podpořit nebo že se mu líbí moje tvorba. Proto samozřejmě ta reakce byla taková, že jsem nejdřív nevěřil svým očím, takže jsem to dával potom i na Instagram. Každopádně beru ho tak jako každého z vás, prostě je to asi, jestli mi dal odběr, tak asi se mu moje tvorba líbí, nebo mi chce podpořit, tak jak to má mojich zbylých 11 000 vlastně diváků. Takže si Doda vážím úplně stejně, jak každého z vás, kdo má u mě přihlášený odběr, takže není to tak, že když má 600 000 odběratelů, že wow, to je někdo víc, prostě beru ho jako fanouška, je to samozřejmě legenda, co si budem. Každopádně každého si na tomhle kanále, každého odběratele si vážím úplně na stejné úrovni, takže tak. Uděláš video, jak si dát makro edit? To asi ne, to asi určitě ne, protože já takovou věc nepodporuju. Prostě makro je vlastně, když tak vezmeš v kompetitivní straně cheat, že vlastně, když máš makro, tak máš nějakým způsobem tu hru ulehčenou a
svým způsobem vlastně cheatuješ. Takže nabádat nějakým způsobem lidi k tomu, nebo nedej bože ještě ukazovat, jak cheatovat v Fortniteu, tak to jde naprosto mimo mě. Je spoustu tutoriálů, takže jestli chceš riskovat to, že dostaneš ban nebo něco takového, tak klidně, feel free to do it, ale já to tady na tomhle kanále ukazovat fakt nebudu, takže sorry, ale ne. Tohle je teda z tohoto videa úplně všechno. Pokud se ti tohle video líbilo, budu moc rád, když dáš odběr nebo like. Ještě jen připomínám, v popisu tohle videa máš odkaz na ten turnament o 2500 V-Bucku, takže pokud se chceš připojit, můžeš klidně i ty. No a já ti teda děkuju, že jsi podíval na tohle video, no a my se uvidíme asi u někoho dalšího. Měj se pěkně a zatím čus.